50 900 a to je průměr. Pak jsou tam školy, kde třeba stojí to školní 100 000. Čau lidi. Nazar! Máme tady další video. Před posledním videem jsme se bavili o platech v Americe. Ale abyste si nemysleli, že to tady strašně růžový a sluníčkový, to dneska pojeme trošku nohama na zem. Že tady jsou všichni hrozní vataři. Jo, nohy na zem, řekne nám taky náklady, co vůbec ty měsíčně ty lidi musí zaplatit. Takže, aby jsme to měli tak jaký přehled. Určitě, tak. Určitě začneme náma, kolik potřebujeme my vydělat třeba měsíčně, kolik máme my náklady. A pak prostě pojedeme tak nějak jednu položku po druhé, budeme vám to nějak komentovat. Máme to tady napsaný, takže budeme asi koukat dost do materiálu prostě, protože toho je fakt hodně. Spousta věcí se nás z toho vůbec netýká, takže nemáme ani přehled. A budeme to nějak komentovat a řekneme vám tomu prostě snad nějak víc, no. Jo. Chtěli jsme na takovou pohodičku venku, ale pěkně se ochladilo, že se trošku tady mrznem, takže já mám kávičku, to má pivko. To zmrzneš úplně. Zmrznu úplně, no. Každopádně, jak jsme na tom minuňu? Kolik potřebujeme my? My musíme měsíčně zaplatit, chcete to jmenovitě nebo jako to řekneme suma sumáru? Máme tak nějak asi spočítané nějaké, jakože minimum je tak 2000 dolarů měsíčně, z čehož tvoří nějakých 800 dolarů nájem, budeme to zaokrouhlovat, nebudeme říkat nám. Přesně, 5 dolary a tak jo, takže 800 nájem. Pak tam máme nějakých 400 zdravotní pojistka, máme 70 dolarů. Internet kabelovka, máme 50 dolarů telefony, benzín do toho započítám nějaký třeba, i když ten v těch 2000 není. Pojistka na auto 92 dolarů v našem případě. Co ještě? Elektriku platíme, když je zima, když neklimujeme, tak kolem 60 dolarů. Když se topí, což bylo letos poprvé po dvou letech, tak jsme platili asi 80 dolarů nebo 90 dolarů. A přes leto, když klimujeme, tak 100-110 dolarů. To platíme hodně, no. A vodu neplatíme, ani jakoby, toto máme součástí nájmu. A ty věci okolo, plyn neplatíme, protože nemáme plyn. Jo? Součástí nájmu tak je ještě poplatek za pejsky, pes jsme v nájmu. Za pejsky se platí, já nevím, kolik tam 30, je na jednoho. 30, 15 na jedno. 15 měsíčně na jednoho, to už máme v nájmu v těch 8 stech. Jo? No, co ještě tam měsíčně? Asi tady z těch základních jako věcí, co musíme platit, asi je všecko. No, pak samozřejmě jídlo, my utratíme za nás za dva, protože nekupujeme zrovna úplně nějakové sračky ve Walmartu, takže za nás zaplatíme asi tak 800, máme spočítaný, jo. K tomu nějaký benzín, já nevím, no nějaká zábava a takový, no, takže ono, jako jak říkám, ty 2000 dolarů, to je fakt jako úplný minimum, s čím tady můžeme nějak my existovat. Což samozřejmě, teďka to berte náklady, že jsou za nás dva. Úplný rozdíl bude čtyřčlenná rodina, která musí platit školy a takový k tomu se dostaneme, to uvidíte. A než úplně začneme povídat o tom, tak je důležité říct, že taky záleží na tom, kde člověk bydlí. A to nejenom jakoby stát, ale i město, okres, dokonce i čtvrť. Jo, v jedné čtvrti najdete prostě, já nevím, 2+1, že to řeknu takhle česky, třeba za nějaký prachy a v jiné čtvrti najdete za dvakrát tolik, protože to prostě čtvrť úplně jiná. My třeba platíme nájem vyšší, protože jsme blíž k oceánu, kdybychom bydleli víc do vnitrozemí, tak za ten nájem co platíme teďka, tak možná máme klidně jakože pro nájmu baráček. Jo, jakože takže fakt 10 minut do vnitrozemí autem, což není nic tady, tak bychom platili za tohleto určitě už bychom měli i barák, jo, nějaký takové malý. Dražší, jako dražší no. V okresu. Takže zase na to vrhneme, začneme asi bydlením, to by bylo asi nejlepší. Řekni bydlení. Začneme nájmama, pak si řekneme něco o cenách nemovitosti a takový. Takže nájmy, hele, úplně jednoduše. Budeme se bavit hlavně jakoby o Floridě, vždycky to tak nějak řeknu nějak v souvislosti třeba se zbytkem Ameriky, ať si rozumíme, jo? Protože nejde to říct prostě nějak obecně na celou Ameriku, takže nájmy. Třeba tady, kde bydlíme my, tak u moře apartmán takový, jako máme my, za 800. Pokud chcete barák, jakože někde třeba blíž k moři, tak se tady bavíme tak o 12 stech minimálně. To je fakt jakože špatný barák, takový jakože nic moc. Pokud chcete jako fakt pěkný barák, tak někde do 2000. Nějaký malinkatý baráček mimo město, jakože třeba tam na venkově, u moře, jakože ocean front, tak dokážete se na za nějaký 2,5 tisíce dolarů. Počkáme, až přestanete na kod. To je? To se nám tady neoposlouchá. Třeba 10 minut do vnitrozemí seženete za 16 nádherný barák, který má 4 ložnice, garáž pro 2-3 auta. Úžasný, jo. Takže
ty ceny fakt jsou hrozně jakoby za ty nájmy, prostě závisí na tom, kde, jak velký barák a všechno, takže tak nějak asi, když jste chytli představu, tak ji máte. A co se týče koupy baráku, tak tady fakt jakoby na Floridě třeba člověk si musí rozmyslet, jestli ho chce kupovat nebo ne. Protože za prvý máme tady problémy s hurikánama, za druhý máme tady problém se sinkholes, což jsou ty propadové jámy, kde prostě vznikne nějaká ta jeskyně, propadne se to a sebere vám to třeba půlku baráku nebo celý barák. A tohle to nechtějí krýt jakoby základní pojistky, jo. Takže pokud člověk chce si za tohle to zaplatit pojistku, tak fakt to stojí nesmysl. A obzvlášť jakoby třeba někde to ani pojistit nejde, pokud je to v nějaké oblasti rizikový ten barák, kde třeba já nevím, bojím se bavit ocean front, kde hrozí podemílání toho baráku oceánem, už teďka už to jako kdyby začalo a teď si budete chtít barák pojistit, tak vám ho nikdo nepojistí. Jo. To samý třeba s těma singles. Pokud se objeví, že třeba v té čtvrti někde někomu prostě singlu vzala barák, tak tomu ten váš vám asi nejspíš ani nepojistí. Jo. Takže tohle nebo, je obrovský risk u nás tady na Floridě. Nebo spíš třeba navrhnou k likvidaci. Druhá věc, která jakoby je blbá, třeba co se týče vlastnění baráku, je, že tady jsou hrozně vysoký jakoby daně z nemovitosti, které se platí každý rok. Tady u nás na Floridě je to spíš takový jako že národní průměr, je to nějakých 1,1%. Ale to už je jakoby cena po zohlednění nějakých odpočtů a takový, protože jako 1,1%, 1,1% z hodnoty toho domu každý rok. Musím teda říct, že jakoby ta cena, z které se počítá ta daň, bývá většinou jakoby o trošičku nižší ten odhad, než je třeba reálná tržní cena. To znamená, zprostát pro účely státu a placení téhleté daně, třeba ten barák má hodnotu, já nevím, 300 tisíc dolarů, ale když ho budete prodávat, tak když se podaří, tak ho třeba prodáte i za 350, možná 400 tisíc, možná, to už asi přeháním, ale to, tak je to 1%, třeba fakt 1,1% z 300 tisíc dolarů, tak to je fakt jako balík každý rok. Takže na tohle člověk musí myslet, že ono je sice hezký, jako, že tady fakt vidí, že se tady dá koupit třeba za 5 milionů barák obrovský s bazénem, ze vším, ale fakt jakoby ty roční náklady jsou úplně šílené, jakoby kotel na to, jo. Takže pozor na to. A to zase ještě záleží jakoby na okresu, jo. 1,1 je nějaký floridský průměr. Máte tady okresy, kde budete platit i 2,3% třeba, jo. Takže to je šílený. Jinak ceny těch nemovitostí jsou tady jakoby v rámci Ameriky, tady třeba na Floridě, v porovnání se zbytkem Ameriky jsou spíš nadprůměrný a to vlastně i po propadu, který byl v nějakém roce 2008, kdy se ty ceny teďka sbírají a ještě furt nejsou na té hladině, co byly před tím rokem 2008, tak i tak jsou prostě nad nějak jakoby celonárodním průměrem. Když už máme to bydlení, tak si řekneme teda tu elektriku, my teda už jsme říkali za nás, jak jsme na tom. Zase, může to sloužit jako nějaká orientace, jsme dva, máme apartmán, to znamená, kdybychom bydleli v baráku, bude to o něco vyšší, kdybychom měli třeba dvě děti, bude to zase o něco vyšší a takový. Takže počítejte, že třeba barák, fakt co známe tady lidi, tak ty platí třeba od 100, 150 dolarů, teďka přes zimu třeba. Jsou lidi, kteří když topili, tak za barák velký platili 300, 350 dolarů měsíčně za elektriku, jo, takže takže tak, nebo elektrika. Nebo třeba přes Vánoce, že, když to tačko svítí, tak tam se to taky točí no, to, pěkně. To rozhodně, no. Elektrika je tady spíš jakoby dražší než třeba ve zbytku státu, jo, na Floridě. Vodu vám neřekneme, protože tu nevíme, nemáme s tím úplně jakoby, nemáme v tom přehled, ale co jsem tak jako slyšel, tak lidi platí třeba pádio do stovky měsíčně, takže to se docela dá. S tím bydlením určitě vás bude zajímat internet kabelovka. My tady máme třeba Xfinity zaplacený, protože prostě široko daleko v našem okolí není internet nějaký rychlejší přes jinou společnost, jo, takže museli jsme využít Xfinity, který je fakt jako tady v Americe nic moc, jakoby je to největší sice firma, která tohoto poskytuje a stojí to docela za prd. Takže vám teďka přečtu, co tady vlastně nabízí, za kolik prachů, protože my platíme nějaký 75, máme asi nějaký 40 nebo 50 kanálů, já nevím, a máme 100 megabit, myslím. Takže teď vám to nějak přečteme, nějak orientačně. 45 dolarů za 60 megabit internet a 10 kanálů, 55 dolarů za 100 megabit internet a 10 kanálů, 65 dolarů za 100 megabit a 100 a víc kanálů. Určitě vás bude zajímat telefon, jak jsme na tom s telefonem. My máme Walmart Mobile, což je virtuální operátor jakože T-Mobile. Platíme, máme každý tarif něco kolem 25 dolarů a máme neomezený volání, neomezený SMSky a k tomu snad tyjo 2 giga 4G dat. A pak jakoby dál neomezeně jakoby pomalejších dat. Mají tady dokonce za nějakých 50 dolarů neomezený volání, neomezený SMSky a neomezený data 4G. Takže to se docela dá. Já se dostáváme k autu. Pořizovací ceny, to bys mohla říct stejně. Pořizovací ceny, ježiš, já nevím, jaký se pořizovací. Máš udělat teďka promo na video o cenách autobazaru.
Jo, aha, to máme už dvě videa vlastně o ceny v autobazaru. Budou v popisku, určitě mrkněte. Chodíme po autobazarech a koukáme, jaký tam jsou ceny. Jsme v takovým dražším autobazaru a pak v takovým levnějším autobazaru. Jo, takže jo. Se mrkněte. Řekl bych, že na Floridě jsou auta třeba levnější než někde úplně na severu, takže to asi tak jako všechno, co k tomu řeknu, zbytek aktuální ceny v těch videích nebo na nějaké inzerci na netu, nemáme o tom co asi řešit. Benzín, bude vás zajímat určitě benzín. Benzín teďka aktuálně ten nejlevnější, protože tady je několik úrovní jakoby kvality podle oktanového čísla, tak ten nejlevnější ne, regular stojí $2.60 za galon, což je v přepočtu na nějakých 14-15 korun za litr. Takže jakoby člověk tady za benzín jakoby takhle si řekne, tam moc neutratí. Na druhou stranu musíte brát, že tohle to je třeba zrovna Florida, je stát, kde se jezdí výhradně autem, jakože fakt výhradně. A jsou tady šílený vzdálenosti. Tady na nákup člověk jede fakt třeba 10, 15, 20 kilometrů, jo. A jsou třeba fakt lidi, co jedou hodinu, hodinu a půl do práce, denně, každý denně den, každý den. Denně dojíždějí třeba takže... autem hodinu a půl do práce. Takže fakt jakoby takhle na jednu stranu člověk... tady člověk neprojezdí, ale projezdí, protože hodně, najezdí strašně no. Moc kilometrů. Pojistka na auto. My platíme $92, protože máme toho pick-upa, máme úplně nějaký jakoby to nejlevnější, základní. Úplně to základní, tu základní pojistku. Když vezmete tu základní pojistku na nějaký menší auto, třeba nějaký MPVčko, SUVčko, tak se budeme bavit asi kolem $70, když vezmeme nějakýho malýho sedánka, tak asi tak $60 se dá dostat. Registrace. Tady se musí, jako kdyby auto třeba na Floridě, když si registrujete auto, tak platíte SPZku, platíte registraci, platíte nějakou daň a takový. A třeba u auta za $2000 to udělá nějakých $400. Jo. Když se kupuje auto třeba z autobazaru i od soukromníka, tak se na tom platí nějakých 10% jakoby daň. Takže tady s tím člověk musí počítat, takže $400 jednorázově jakoby poplatek. A pak se musí v každém, skoro v každém státě, možná dokonce v každém, nejsem si úplně jistý, platit roční registrace. Třeba tady na Floridě to je nějakých $50, samozřejmě záleží, co to je přesně za auto, jaká to je kategorie je a bla bla bla. Třeba v Illinois se platí $100. Jo, v pohodě, my natáčíme. Jo, jsme tady. To mají za problém, porci. Když jsem říkal, že tady jsou fakt šílený vzdálenosti a takový, a že to tady s městskou hromadnou a dopravou není žádná sláva, tak jezdí tady pár linek autobusu u nás a měsíční lístek na ten autobus stojí $50. Co, nějaký drama? Drama, no já sleduju drama. Jo, bude bitka, tak to možná za náma uvidíte. A měsíční třeba v Miami na veřejnou dopravu stojí $110, $111, nějak $112.50. Mám to tady napsané. Takže jako docela kotel. Co to máme reálně? No, jedna úplně snad z nejžádanějších a z věcí, co jste nejvíc vydaví, je jak si platíte zdravotní pojištění a kolik si platíte a jaká je ta zdravotní péče a tak. My máme nějakou, jakože když už jsme dva, tak máme nějaké rodiny, jak kdyby tady jsme jakoby rodina, takže tam to bývá jako levnější. My tady totiž známe takového týpka prostě a on mu zavírá pojistky a všechno a nějakým způsobem, nevím, začaroval a prostě vždycky to udělá. Proto platíme i tak levně jakoby na toho pick-upa, protože normálně třeba pojistku na auto bychom taky platili větší, jo. Nevím, jak to dělá, nemáme ani zkušenost, zatím jsme nebyli v nemocnici, takže se taky může stát, že tam přijedu tyjo s bolovým prstem a rovnou bude amputace, protože to je to nejlevnější, na co máme nárok, ale nevím. Každopádně my za nás dva platíme někde kolem $400. Ale přitom jakoby je za jednu osobu, základní, je to úplně nic to nekryje skoro, úplně nejlevnější pojistka je $280, nebo ne nejlevnější, průměrná pojistka na Floridě, ta nejlevnější, jakoby, to nejlevnější krytí je $280 na osobu a to se bere jako kdyby z věku 21 let toho člověka, až nemá nějaký, jakoby, jak se tomu říká, pre-existing condition, jakože nějakou nemoc nebo něco už dopředu, nějakého trvalého charakteru nebo takového. Protože třeba věk tu pojistku zdražuje to už nějaká stálá diagnóza a podobně. Takže na Floridě to je $286, což je spíš nadnárodním průměrem. Pak tady mám poznačený, že třeba $250 je nějaký národní průměr a třeba Utah a New Mexico, Nový Mexiko, mají aj $180, takže tam jsou nejlevnější ty pojistky. Naopak nejdražší je, mám dojem, na Aljašce za nějakých $400, jo. Každopádně jako by to zdravotnictví tady na hodně vysoké úrovni, ale platíte úplně za všechno, platíte už za pozdrav, úplně fakt za všechno. A není to tak vlastně, že vás neošetří bez toho, aniž byste zaplatili. Oni vás prvně vás ošetří za, aby jak se tomu říká, ty životní funkce. No, stabilizovat životní funkce. A pak vám přijde složenka, jo, takže to spousta lidí si myslí, že, jako, že vás tady neošetří a takový, ošetří vás vždycky, ale prostě... Pak se prohnete, no. Pak půjdete do té kanceláře říct, jako teda, že no, tak co teda kolik platím, tam vám dají takový štos papíru a tam teprve budete asi možná se z toho teprve onemocníte. No, tam z toho teprve přijde. Tam je to teprve infarkt. Tomu,
spousta lidí si jako stěžuje hrozně v Česku a to, ale tady i za porod, tady ženský, to není jako, že si odrodí a ještě čeká, že dostane peníze. Ona musí i za ten porod zaplatit, jo, takže tady to fakt není moc jako sranda. Je to tak, no, o porodu jsme slyšeli, že snad stojí od 8000 dolarů nahoru, jo. A pokud se člověk fakt jako nějaký standard a fakt nějakou úroveň, tak jako 15-20 000 dolarů. No. Takže to je jako... Takže já půjdu do potoka, tam ještě tak asi... No, máte doma ve vaně, to vyplkne a nazdar. Jinak třeba k těm zdravotním pojistkám, jo. Spousta lidí prostě si jako říká, hele, v Americe je drahý zdravotní pojištění a takový, proto si ho spousta Američanů neplatí. Hele, já jsem teďka koukal na nějaké aktuální čísla, neplatí si ho snad jenom 20% populace, což není jakoby tak hrozný, mi přijde. A drahý, hele, když teďka jsem říkal třeba ty ceny, 280 dolarů, to máte prostě kolik dneska na český, to je 6000 něco. Když to vezmete, že jakoby ty platy jsou tady cca 3x-4x větší, než jsou v Česku, tak ta zdravotní pojistka vlastně, když vezmu děleno třema, tak odpovídá tomu, co je zdravotní v Česku, jo. Takže jakoby ten rozdíl proti tomu Česku není. Samozřejmě důležité je říct, že v Česku vám to kraje prakticky jako, no, o dost víc než tady. I v Česku jsem musel, já třeba jsem šel k zubařovi do pláce, platil jsem za korunku 8000 korun, jo, takže taky to není úplně, že dostanete všechno zadarmo, ale přece jenom je to tam mnohem levnější, takže... Jako zubaře, tak si řešíme vždycky, když jsme v Česku. V Česku je vždycky zubaře, no. Zrovna jsem teďka říkal, že mě tam jako bolí, že bych asi potřeboval do Česka na návštěvu. Je to blbý říct, ale bohužel, tak, jo, no. Prostě tady jako to stojí nesmysl. Ale ono, no. I spousta lidí odsud jako si jezdí léčit do Evropy tak, a tak, jo, protože tady na to prostě fakt nemají, takže... Slyšeli jsme od jedné Britky, že si sváně ponechává jakoby britské občanství, no. Jo, kvůli právě doktorům, že vlastně měla něco jakoby s mozkem, nějaký nádor nebo něco a že vlastně to léčila jakoby v Anglii, jo. Jenom čistě kvůli nákladům. No. Takže asi o zdravotnictví dost. Určitě bychom se tomu mohli věnovat někdy to nějak téma na celý v budoucím videu a povykládat. Já tady mám i poznačený dokonce teda, to vám ještě řekneme, kolik stojí třeba krabička antibiotik, 12 tablet, 13 dolarů. Návštěva u doktora, 15-minutová, 100 dolarů, tady u nás. Obyč léky na chřipku na 6 dní, 6 dolarů. No, takže asi dostanete nějakou představu, jestli chcete, tak určitě se tomu můžeme někdy v budoucnu věnovat víc ve videu a mohli bychom třeba skočit na nějakou návštěvu někde do nemocnice. Celkově jakoby rozebrat farmaceutický průmysl, jaký to je dneska biznis, vystál za to, protože tady se cpou prášky už do dětí a je to šílený, no. Fakt od malička, takže by to stalo za takové rozebrat, no. To je určitě. Jedna z věcí, co nás tady štve, to je na samotný video. K tomu se jako dostaneme ještě, no. To je na samotný video, to určitě uděláme. Tak jedem dál. Když máme teda už zdravotnictví, tak radši dáme něco zábavnějšího, nějaká zábava, kolik tady stojí. Co tam máš, Balu? Mám tady třeba... Ne, mám tady, kolik stojí večeře pro dva i s nějakým základním pitím. Jo. To bys mohla tak říct, kolik nás to vždycky stojí. Já nevím, tak 60 dolarů. To je tak páďo 60. Vždycky, když jdeme, a to jdeme jakoby do restaurace, kde nejsou ubrusy. Takže žádný jako luxus. Jo. Bavíme se o takových jako fakt obyč restaurací. Jo. Takže za dva, za večeři, k tomu nějaký pivko, blablabla, páďo, 50-60 dolarů. Jeden chod v restauraci tady stojí kolem 13 až 18 dolarů a to jsou furt jakoby ty levnější restaurace. Meníčko ve fast foodu, tady stojí tak 8 dolarů, co tady ještě máme, lístek. Jsme měli do restaurace s ubrusem. Tak jednou víš co, až vyhrám v té sportce, tak bude i restaurace s ubrusem. Ale tam počítám, že bude jídlo tak třeba kolem 25, jo, 30, takže tak. Mám tady lístek do kina kolem 10 až 12 dolarů, my chodíme tady do kina, kde stojí 12 dolarů. Ale to jakože fakt to máte s těma sedačkama, jak si to můžete dát i ty nohy a pak je to pohodlíčko, takže... Oni vydělávají na tom, že tam totiž lidi si nakoupí spoustu žrádla a pití a ve finále vás to stejně to kino stojí zase kilo, jo, no, takže, to jo, no. Takže tak. My si třeba vozíme z domu, že je to prostý. Co jste měla říkat? Drink v hospodě stojí kolem 8 až 10 dolarů, 12 dolarů a to se bavíme zase o hospodě takové jako obyč, jo? Nebavíme se o nějakém jako, že prostě super ty vole koktejl baru. Tady to právě, že jakoby takový moc nefrčí nějaký chození do hospody, protože tam je to drahý a jednak to ani nějak já nevím, vždycky se jako líp asi kalí doma a tak. Oni jakoby nemají ve zvyku jako jít a sedět celý večer v hospodě no, dvakrát v týdnu, jak třeba my Češi. Vždycky se v Češi, pátek, sobota, jdeme pařit a tady vůbec jako není, že by se takhle pařilo a kalilo to jako vůbec, tak? Takže tak, pivko v hospodě 4 až 6 dolarů třeba tady u nás. Teďka máme třeba pivkom pintu, což je skoro půl litru, za 2 dolary, jo. Ale taky odsaď kousíček máme vedle no, fitka, pivovar, jak jsem říká, pivnici.
pivnici a mají tam takový různý speciály a naposledy jsme tam jako, no naposledy, už to bylo asi 3 měsíce, tak jsme tam dřepli na zadek, že, byli jsme na kolech a já jsem objednal nějaký 2 pivka a prostě $16 jsem platil za 2 piva, jo. To byl jasný jako, sok. Říkám, už jsem nikdy nejdu, moc pěkná pivnice, ale jako... Na kole nám stěžkly nohy, až no. Jsme byli nasraní, takže to stalo za to. Kdybychom jeli semka, tak tady jsme se za ty prachy aj ožral. No, posilka vás bude určitě zajímat. Hele, s posilkama je to tak takový složitější. Tady do většiny posilek se musí platit jak kdyby nějaký vstupní poplatek, jakoby registrace, a pak se platí pravidelný měsíční nějaký poplatek. Ten měsíční poplatek, na to se většinou podepisuje smlouva a třeba mají oni rok jistý. Fakt to prostě funguje, ty posilky většinou na bázi toho členství, nefunguje to tak, že si přijdete do posilky, zaplatíte si jednorázový vstup, fakt jako ne. Ale třeba tyhle ty posilky, ty, které mají to členství, samozřejmě dělají různé akce, že vám třeba prodají jakoby jednorázově třídenní třeba pas. A druhý už vám neprodají třeba, jo? Aby to bylo jenom jakoby na zkoušku a takový. Ale vždycky vás ukecají na tu smlouvu, protože to, oni ukecají. Jsou úplně blázni, oni to úplně umí. Takže spousta Američanů funguje tak, že si zaplatí prostě členství v posilce a chodí třeba 14 dní měsíc, víš co, v lednu po novoročním předsevzetí. Nám to taky stojí, a pak prostě celý rok nechodí a bojí se jí to zrušit, protože prostě když tam přijdete, tak oni jsou hrozně aktivní. Oni vás a hnedka po vás jste cvičili. Oni vám třeba i trenéra, že vám dají a takový, oni prostě ví, jak vás udržet. Jako aby vytáhli ty prachy, no. Takže to je jako fakt nebezpečný, no. Takže třeba to fitko, kam chodíme my, to LA Fitness, to je tady jedno fakt jakoby asi nejdražší, no. Protože mají fakt jako topový stroje, mají bazén, mají výřivku, mají saunu, tohle všechno jsme chtěli. Takže registrace tam stojí nějakých $100 za jednoho a měsíční poplatek kolem $25 za jednoho. My, když jsme tam chtěli jít, což je pecka, je to obrovská rada do Ameriky, když budete, smlouvejte, všude, kde to jde, smlouvejte. Takže my jsme do jednoho fitka, který máme ale od baráku asi fakt jakože 20 minut autem, když není jakoby zácpa. A tam nám nabídli nějakou cenu. Přijeli jsme do LA Fitness, kam jsme opravdu chodit chtěli, tam jsme do toho prvního jeli jenom to zjistit. Přijeli jsme do LA Fitness, řekli jsme jim prostě máme takovouhle nabídku a zkuste ji jakoby pokořit. No a týpek na nás prostě, hele, můžu tam udělat nějakou jako prostě slevu, to, bla, bla, bla. Zaplatili jsme... $75. Nějaký kupon vám náhodou říkal prostě. Hele, no zaplatili jsme $75. Měli jsme zaplacenou registraci za nás oba dva plus měsíc do jakoby zaplacený. No a od té doby si každý měsíc oni strhávají automaticky z karty $50, jo. Takže jako masakra. Takže my jako platíme a nechodíme, takže zase musíme začít. No, ale ještě jsem chtěla říct, že je strašně super, že v té ceně vlastně tam jsou různý lekce spinning, taky aquafit, takový ten různý ty aerobiky, yoga a takový, všecko je v ceně a furt to tam běží každý den vlastně od rána od nějakých 5-6 do večera do 8. Takže... Plus je tam samozřejmě v ceně i ten poradce nějaký výživový, jedna poradce je tam v ceně trenéři. I trenéři, všechno. Oni tam vlastně ti trenéři chodí, obchází, no. Vidí nás třeba, že si ten poradí, pomoct, nebo to, že klidně nám udělá nějaký plán a takový. Takže to je super, jako fakt ta služba je neskutečná. Určitě vás budou zajímat, na to se nám vždycky taky ptáte na streamech, kolik stojí lístek na baseball, kolik stojí lístek na NHL, kolik stojí lístek na NFL a podobně. Takže tady mám takový věc vypsaný, jo, průměrná cena lístku, no? Nebo nějaká, jako za kolik se dá lístek koupit. Na baseball Tampa Bay Rays. Tampa Bay Rays. 22 doláčů, kopaná, jakože prostě tady se neříká soccer. V Americe fotbal, říká se mu kopaná, soccer. Orlando City. $35, Florida Panthers, to znamená NHL, asi nevím, co to je, $36, Miami Heat, NBA, $78, Jacksonville Jaguars, NFL, $58. Další, co by bylo fajn zmínit, tak je jídlo. Jídlo a takový ty základní suroviny, Ňuňu, řekni nám k tomu něco. Máte na našem kanále video, kde jsme byli v obchodě ve Walmartu, jsme brali klasicky, a je tam přehled základních surovin, všechno tam je vypsané, kolik to stojí, porovnáváme a to. Je to video strašně trapný, dopředu se omlouváme, je to jedno z našich prvních videí. Chtěli jsme být strašně jako vtipní a průlomový na českým YouTube, ale prostě byli jsme spíš trapní, takže se omlouváme. Ale jakoby, aby jsme měli přehled, tak tam je všechno jako fakt, jsme tam vypsali do základní detailů. Věci, tam uvidíte všechno, dostanete představu, takže ale asi, asi nemá smysl to teďka rozebírat nějak víc, no, přeskočíme to a jedeme dál. Jo, každopádně Američané si strašně frčí na slevách, kuponech, letáky, takže to frčí i tady, jo? Na kupony vám chystáme video, protože nepochopíte, co se tady s kuponama dá dělat, jo? My jsme jako o tom psycho, taky nevěděli, no. Teď jsme se o to začali nedávno zajímat, prostě začali jsme zjišťovat, aby jsme mohli na tohleto téma natočit video, takže se o to teďka zajímáme, natočíme video, budete neskutečně koukat, co se tady dá dokázat, jo? No,
Pak jedna z dalších věcí, která se nás teda zatím netýká a až se nás bude týká, tak asi už se toho teďka bojím, protože to je fakt jako strašný, protože pořídit si dítě v Americe fakt není vůbec zrovna záležitost. Bo tady má vypsaný nějaký, jakože kolik stojí školka, oper, já nevím co, školy a takový, takže si to posadíte, protože fakt to jako stojí za to, jo. Tohle fakt budu spíš číst, protože tohle absolutně nemám se let. Ten porod jsme říkají, že se platí všechno, jo, takže přesně jako... Tak. Takže, školka a daycare a takovéhle blbosti, kolik stojí. Beru ceny, jsou to nějaký jakoby národní průměr, jo. Není to, nezjišťovali jsme, jak je to tady u nás na Floridě, jestli to je dražší, levnější, beru prostě národní průměr. Operka. 1468 dolarů měsíčně. A to se bavíme o cenách za kojence, protože starší děti bývají o něco trošičku levnější. Řekněme třeba o 5-10% bývá to levnější. Může jenom. Tu operku tady využívají hrozně moc z toho důvodu, protože tady si fakt nemůže ženská dovolit, co jsme už říkali v minulém videu, nemůže dovolit prostě být tady, já nevím jak dlouho doma, takže oni fakt odrodí suchuku s mimčem doma a valí do práce. Jo. Proto tady tak frčí ty operky a ty nany, protože to je tady jako nevyhnutelný. No tak je dobrý v tom, že prostě když je to jednodušší třeba, že prostě do to děcko musíte do té školky vozit a takhle, ta operka vám třeba i uvaří něco, postará se o různý jakoby obchůzky a takový, takže tady v tom oni preferují hodit ty operky a furt ta operka je levnější než třeba nějaká chůva, protože chůva vyjde na 2260 dolarů měsíčně. Já si třeba nedokážu představit, aby mi prostě moje dítě vychovávala nějaká cizí holčina, která přijede z Evropy tady jako si pro zážitky a tak pro zkušenosti. A ještě aby bydlela v tom baráku, uklízela tam a ještě aby se mi tam hrabala v gačkách, jezdila tvým autem, jako je to ule. A to je tím prostě, že my máme jakoby tu mentalitu trošku jinou, než mají Amici, pak tady máme jakože daycare, což je ta, jak jsem říká, jako školka. 844 dolarů měsíčně, to znamená fakt jako přes 200 dolarů týdně, to fakt jako neskočí jako to. Když to vezmeme tak, třeba jsou levnější státy jsou jak Severní Dakota, Utah, Delaware, dražší státy je třeba DC, Oregon, Kalifornie. Škola. Klasická škola, veřejná škola je zdarma, ale i tak se vám nevyhnou nějaký prostě jakoby výdaje. Některé ty školy mají výdaje už kolem třeba 100 dolarů, některé až 700 dolarů za rok. Pak jsou soukromé školy, ty už si účtujou školní jakoby, bavíme se furt o školách jakoby základka, střední. Tak ty soukromé školy 6000 až 35 000 dolarů za rok a někdy i dokonce víc, prostě nějaký jakoby prémiový, jo, rozumíte, školy. Nějaký, co jsou náklady, jakoby s tím souvisí, tak je třeba ten school bus, protože jak jsme říkali, jsou tady šílený vzdálenosti a takový rodiče kolikrát ty děti vozit nechtějí, protože prostě už jsou v práci a podobně, takže na to tady je skvělá věc, school busy, na který vám chystáme video, už máme prakticky natočený a jenom ho musíme zveřejnit, bude v opravdu blízkém horizontu. Takže už o tom něco víme, studenti nebo jakoby děti z rodin, které jsou třeba z chudších rodin, tak se o tohle osvobození nemusí platit vůbec nic za ten school bus, naopak třeba děcka z normálních rodin musí za to platit někde třeba 100 dolarů za rok, někdy 400 dolarů za rok, někdy v některých státech dokonce to ještě o něco dražší, jo. Takže tak. Stejně je to jako kdyby ta služba je dotovaná státem nebo vládou, jo, protože ty náklady jsou prostě reálně o dost vyšší. Univerzita. Teďka přicházíme k tomu nejdůležitějšímu a asi tomu nejdražšímu, co tady je, a to je studium na univerzitě. Je to dost komplikovaný, ty poplatky, je tam prostě těch jakoby položek hodně, takže tomuhle bychom se taky mohli věnovat někdy v budoucnu v nějakém videu, dojdeme na nějakou univerzitu a zkusíme o tom povykládat trošičku víc. Máme tady v okolí dvě obrovské univerzity známé, takže... Každopádně student na univerzitě se nevíhne nějaké brigádě a já nevím co, a stejně i tak se zadluží, protože ty univerzity jako tady to je... Teď jsem zrovna četl, že třeba na University of Florida, která je v Gainesville, která je odsaď asi 100 km, ani ne, kousíček prostě, tak 42% studentů za loňský rok si bralo na to půjčku, na to studium. Je to fakt šíleně drahý. Teďka vám řeknu, jak je na tom University of Florida a pak jak je na tom nějaký celostátní průměr. Takže University of Florida 21 131 dolarů stojí školní včetně všech nákladů jakoby za rok. Takže si to rozpočítejte na měsíce, můžeme to vzít děleno 10 třeba. Tak to vychází 2000 dolarů měsíčně je náklady na studenta. A v Česku nekaždý bavíme... do školy, aby nemusel do práce. A to se bavíme o nákladech pro studenta, který je jakoby z toho daného státu. To znamená, tady třeba na University of Florida, takže to bude prostě student z Floridy původem. Pokud je to někdo, kdo je třeba z druhé strany Ameriky, tak bude platit 43 408 dolarů. To máte měsíčně 4000 dolarů. To je šílený prostě. V té ceně
je nějaký školný pro rezidenta 6381 dolarů, pro nerezidenta 28 658 dolarů, ubytování strava 9910 dolarů. Některé školy dokonce vyžadují, aby první třeba rok, dva, ten student bydlel na tom kampusu, jo, na té ubytovně, a pak teprve až třeba po dvou letech si může najít vlastní bydlení někde, nějaký share nebo něco, prostě něco vlastního. Kniha, pomůcky 1210 dolarů, ostatní výdaje 3630 dolarů za rok. Tohle jsou ceny jakoby za rok. A je to neuvěřitelné, je to hrozný masakr. Je to hrozný masakr. Národní průměry, teďka řekneme nějaký. Dvouletá veřejná škola, tohle to, co jsem říkal teďka, to Univerzita Florida, to byl čtyřletý studium, jo? Ale náklady za rok. Teďka budu říkat taky náklady za rok, ale na dvouletá veřejná škola, která je levná, 17 580, takže 17 dolarů měsíčně. Čtyřletá veřejná škola pro rezidenty, 25 290 dolarů. Čtyřletá veřejná škola pro nerezidenty, 40 940 dolarů. A čtyřletá soukromá škola 50 900, a to je průměr. Pak jsou tam školy, kde třeba stojí to školní 100 000 prostě. No takže naše dítě budeme asi teda vychovat někde v lese a no, asi domácí škola, uděláme ho přírodní. Hej, hej, ty vole, bude stačit Wikipedie, víš co, a nazdar. Jaký počítač? Ne, zdarma, ty vole, nazdar, ty vole, dostane, no. Ty vole, víš co, kuličkový počítač, a nazdar. No, takže jak jste si právě mysleli, jak jsou tady krásný platy, tak jo, dá se tady vidět perfektně, ale uvědomte si, že ty lidi platí fakt šibeniční měsíční jakoby náklady. My třeba my dva jsme fakt ještě jakoby v pohodě si myslím, máme jako náklady úplně minimální, ale fakt jakoby lidi, co už mají děti, jo, a už mají třeba jakoby náročnější povolání a tak, tak to jako hruza. Já jsem četl normálně, ještě když se vrátím k tomu zdravotnictví, že za loňský rok průměrně na osobu prostě za zdravotnictví člověk zaplatil snad 8000 dolarů jakoby za zákroky a za tady to, jo, na osobu průměrně, takže samozřejmě někdo zaplatil 40 000 a někdo nezaplatil třeba vůbec nic, jo, nezaplatil třeba vůbec nic, ale jakože musíme to zaklepat. je to hrozně hardcore, takže tady největší náklady jsou fakt jakože na to bydlení. A jídlo se dá docela relativně stejně jak v Česku, když člověk fakt jako žije hodně, hodně při zemi, ale škola, zdravotnictví, šílený, hej, šílený. A jdeme dál. Pak nás totiž určitě zajímají i daně, jo. A co se týče daní, tak je Florida spíš levnější stát, protože my tady nemáme jakoby income tax, jakože daň z příjmu na státní úrovni, máme jako kdyby jenom na federální úrovni. A takže to je docela dobrý. Těhle těch států takovýhle je v Unii jenom 7. Pro příklad Texas, Aljaška, Washington, Nevada a podobně. A co jsem říkal s tou property tax, jakoby daň z nemovitosti, je tady průměrná cca, takže to taky není žádný drama. A pak tady máme daň z prodeje, sales tax, která dělá celostátně 6%, ale samozřejmě některé okresy si tam můžou pár procent přihodit. Takže nejvyšší až 7,5%, jo. To právě teďka, co vám říkáme ceny, tak na většinu těch cen, ne třeba na nájem, ale třeba na, nevím, na ten telefon, na kabelovku, na všechno, se vztahuje ještě právě ta daň. Takže tam ještě třeba zaplatíte většinou, já nevím, třeba 9% na web. Dokonce na Floridě máme nějaké speciální daně na třeba telekomunikační služby, takže za telefon tady třeba zaplatíme na daních víc, než kdekoliv jinde. Taky tady máme třeba vysoké zdanění benzínu. Máme tady nějakých 36,42 centů na galon. Což prostě třeba v rámci Unie nebo v rámci těch států ostatních to třeba někde tak vysoký není. Máme tady speciální daně na alkohol a podobně, takže když jsme mluvili o zdravotním pojištění, tak tady máme taky samozřejmě něco jako by sociální pojištění, prostě takový důchodový připojištění. Je to důchodový připojištění, říká se tomu tady 401k a funguje to na tom principu, že každý zaměstnanec nebo každý zaměstnanec co chce, a když mu to zaměstnavatel třeba umožní, že z toho má nějaký benefity, tak se může sám odvádět prostě peníze z výplaty na takový jako kdyby speciální účet, kde se ty peníze jako kdyby spoří. Jo. A dost zaměstnavatelů, tenhle ten program právě, jak jsem říkal, dělá pro to takový benefity. Tak dělá to, že když vy si třeba rozhodnete, že chcete měsíčně odkládat na tu 401k 200 doláčů, tak ten zaměstnavatel třeba dorovná to taky. Takže on dá 200 doláčů taky. Výhoda, co je na tomhle tom perfektní, je, že vám to sníží jakoby daňový základ prostě, takže vy budete odvádět daně jenom z částky až po odečtení těch peněz, co jste si odeslali na to spoření, nebudete platit i z těch peněz. A to samý ten zaměstnavatel. Ten zaměstnavatel si to prostě dá taky do svých jako kdyby výdajů. Takže tohle to je to skvělý. Je to v tom případě i výhoda pro toho zaměstnance, jako kdyby, že prostě ty peníze se nemusí danit. A dost často mívá třeba ten zaměstnavatel benefit ve smyslu, že vám slíbí, že vám dá třeba na to 401k 10 000 dolarů,
ale až třeba po 7 letech, co u něho budete zaměstnaný. Když skončíte třeba po roce, tak dostanete třeba jenom 1000, když skončíte po 3 letech, dostanete 3000 a když tam budete fakt třeba 7 let, dostanete 10 000. Proto hromada těch zaměstnanců prostě neodchází od těch zaměstnavatelů kvůli tomuhle, že si čeká, až si vyčerpají prostě tenhle ten benefit. Je to fakt mazec a hodně těch lidí, hodně těch zaměstnanců si vybírá práci podle tady toho právě, jestli prostě ten zaměstnavatel má tyhle ty benefity. Fakt je to jakoby obrovská výhoda. Oni aj dávají třeba lidem jakoby do cenných papírů peníze a tak, takže ono to jako fakt nabízí ten zaměstnavatel jakože hodně tady těch. Jo. Takže jak říkám, hodně lidí si tady vybírá fakt jakoby zaměstnavatele, kam půjde právě podle těchto těch benefitů. Já myslím, že to asi všechno. To je všechno asi, co nás napadlo, ne? Bylo to vyčerpávající. Ještě poslední věc, kterou mám v hlavě. Čoklíci, to se týká nás, protože my, že psomilové, tak ještě můžeme říct, kolik se tady platí za čoklíky. My jsme v takovým dobrým jakože městečku, kde se zrovna neplatí, ale když přijdeme přes řeku přímo do centra, tak tam už se platit musí, jak já nevím, kolik $20, $20 za rok. Což není jako žádná palba, ale tak prostě jsou to nějaký měsíční náklady. Ale v tom nájmu taky třeba platíme, ale, že? Ale co je třeba blbý a s čím musíte počítat, a to jsme ještě ani neřekli v jakoby souvislosti s tím bydlením. Když je tady bydlet do nějakého pronájmu, většinou se platí depozit. Ale plus, pokud máte čoklíky nebo nějaký zvíře, tak platíte ještě depozit i za to zvíře. Protože třeba když vy opustíte ten apartmán po 2 letech, tak oni musí prostě ten apartmán připravit pro nějaký další, jakoby, co tam budou bydlet. A musí to pořádně vyčistit a nějakýma přípravkama vystříká, aby tam mohl bydlet třeba i člověk, který je alergický na psy. Takže my třeba platili depozit $300, je to nevratný depozit, $300 za jednoho našeho čoklíka, takže jsme platili 600. Ale je to jeden jakoby, ze způsobů, jak z těch lidí vytáhnou prachy, neříkám, že ne. Platíme taky měsíčně za ty čoklíky, to už jsme říkali, jakoby v nájmu a nevím, co víc říct. Jo, a někde ještě, jak jsme se bavili o tom ročním poplatku za tu registraci, tak jsem vyčetl, že v některých třeba městech, okresech to funguje tak, že ti dají slevu, když ten pes je vykastrovaný. Tohle bylo fakt vyčerpávající, fakt jakože masakr informací dneska šileně. Ale říkám si, že by nebylo možná špatný si do budoucna udělat třeba nějakou modelovou rodinu, prostě 4členou, 2 děcka, táta dělá toto, máma tajto. A máme možnost si to porovnat fakt jakoby třeba přímo s tím českem, kolik je to, jaký je rozdíl. A to sami třeba z někoho, kdo je single, co si o to myslíš? To by nebylo špatný možná, ne? Jo, téma to nabude. Jo, akorát to by asi jako těžký to bude to dost těžký, bude to dost těžký asi to spočítat a takový, ale mohlo by to být zajímavý, takže nám napište do komentářů, co si o to myslíte, jestli byste to takhle chtěli. Jo, protože tady jsme na vás dneska vyhrnuli strašně moc čísel a asi úplně ne, třeba možná jste ještě nedostali reálnou představu, takže tak, co bys chtěla říct tyně? No, asi už nic. Asi už nic. Takže za nás konec. Určitě kupujte knížku na www.kalivmarte.cz/shop. Jo. Lajkujte, subscribeujte, ničte to, pokud ještě nemáte na Instagramu, ještě odběr na Instagramu potřebuji těch 10 000 na to swipeování. Ještě zbývá tak asi 600, honem, jo, takže, ale fakt jste zabrali, protože přibylo asi 300 odběrů nových. Děkuju. A určitě odebírejte náš kanál, pokud chcete prostě vidět prostě a zajímá vás Amerika, tak určitě to ničte a úplně to tam sázejte. A prostě uvidíme se u dalšího videa. Těšíme se. Mějte se krásně, čau. Čau.